Přeji vám Boží pokoj, Boží požehnání. Chtěl bych dneska hovořit o hledání Pána Boha, ale začal bych tím, že bych vás chtěl pozvat k tomu, abyste zavzpomínali, jestli si vzpomenete na nějakou pohádku, příběh nebo film, kde nějaká žena si vezme velice bohatého muže. Vybaví se vám něco takového? Ale musí to být tak, že vlastně ona si ho nebere až tak kvůli tomu, jaký ten člověk je, ale hlavně to, co pro ní může udělat a co jí všechno může dát. Jo, vzpomenete si na něco takového? Ostatně tu píseň jsme zpívali dvakrát, že máme sečíst všechny dary, které nám Pán Bůh dal. Myslíte si, že i věřící člověk může taky Pána Boha jaksi následovat nebo hledat Pána Boha, hledat Ježíše, až ne tak kvůli tomu, kým je, ale hlavně kvůli tomu, co ten Ježíš nabízí? Myslíte si, že takový křesťané můžou být? Já bych vás chtěl pozvat k tomu, abyste, pokud máte své Bible, abyste si je otevřeli. V Janově evangeliu v 6. kapitole, kde je náš ten úvodní text, Jan 6. kapitola, a tam přečtu dva verše, verš 26. a 27. Takže Jan 6. kapitola, nejdříve verš 26. Jan 6, 26, 27. Ježíš jim odpověděl: Amen, amen, pravím vám. Hledáte mě ne proto, že jste viděli znamení, ale proto, že jste jedli chléb a nasytili jste se. Neusilujte o pomíjející pokrm, ale o pokrm zůstávající pro život věčný. Ten vám dá syn člověka, jemuž jeho otec Bůh vtiskl svou pečeť. Takže dovolte mi, abych vás pozval k přemýšlení nad těmi lidmi, kteří hledají Pána Boha kvůli tomu, co ten Pán Bůh nabízí a co ten Pán Bůh dává, nebo co pro ně dělá. Jako takový srozumitelnější příklad se mě vybavil národ izraelský, když teprve byli na začátku své duchovní cesty. Víte, že oni asi přes 400 let otročili v Egyptě. To muselo být hodně, hodně těžké, hodně složité. Ale Pán Bůh posílá Mojžíše spolu s Áronem, protože Mojžíš moc nechtěl mluvit, tak má svého kolegu, svého bratra. Že? A oni vlastně přinesou úžasné poselství o tom, co Pán Bůh se rozhodl pro ně udělat. Takže dneska trošku budete muset spolu se mnou listovat více v Bibli, takže pojďme do druhé knihy Mojžíšovi. 4. kapitola a verš 29. 2. Mojžíšova, 4. kapitola, čtu od 29. verše. Pak šel Mojžíš s Áronem a zhromáždili všechny izraelské starší. Áron vyřídil všechna slova, která mluvil Hospodin k Mojžíšovi, a Mojžíš učinil před očima lidu ona znamení. A lid uvěřil. Když uslyšeli, že Hospodin navštívil Izraelce a že pohleděl na jejich ujařmení, padli na kolena a klaněli se. Dokážete si představit tuhle bohoslužbu? Že my na ta kolena poklekneme, protože se to řekne, že? Ale tam jim nikdo neříkal, že mají pokleknout, ale oni prostě spontánně, jo, když slyšeli tu radostnou zvěst, co Pán Bůh pro ně chce udělat, tak padli na kolena
a dělali to, co my v bohoslužbě neděláme, oni se tomu Pánu Bohu klaněli. Já si dokážu představit, jak to muselo být úžasné. A prostě úžasná bohoslužba. Vyznávání, uctívání Boha, klanění se, plno radosti, nadšení. Já myslím, že ti lidé se taky usmívali. Jo, jste schopni se taky na mě usmát? Jo, děkuji, že někteří mě velice zarputile sledujete. Tak přemýšlím, čím to tak je, jestli tak hrozně vypadám. Jinak já jsem jako syn toho koguta, kterého jste znali. To nepřišel můj taťka. Jste si nemysleli. Možná proto nad tím tak spekulujete, že asi vstal z mrtvých. Dobře, ale vraťme se k těm Izraelcům. Úžasné nadšení, jo, klanění se, radost. Jenže vy ten příběh dobře znáte, vy víte, že když potom Mojžíš a Aaron zašli za faraem, tak co se stalo? Život byl ještě více komplikovaný. No ono ostatně tak to chodí, jestliže vy Pánu Bohu uvěříte, jo, uvěříte tomu, co pro vás udělal a co chce udělat, a vy ho začnete následovat, no tak se vám ten život zkomplikuje. To je třeba s tím počítat, to je jasný. To. Jo. Takže jim přijdou komplikace, že nejenom, že tedy to ujařmení, otročina, nejenom, že dělají vlastně velice těžce, ale přestanou dostávat materiál, že tu slámu na ty cihly, takže musí dělat přes časy, které samozřejmě nejsou placené, ale jo, protože farao řekl, jo, chtělo by se vám, jo, takhle lelkovat, no tak dobře, tak no, normy zůstanou stejný, ale nebudete, materiál si seženete sami. A tak než jdou do práce, tak musí si nazbírat tu slámu. Možná, že když přišli z práce, tak taky museli jít sbírat slámu, aby během té své pracovní doby měli ten materiál. A teď je právě, já to vyprávím proto, abychom se podívali na to, jak oni reagují. To je 5. kapitola potom. Takže když se podíváme do 5. kapitoly, tak zjistíme, že dokonce neměli daleko k hrubému slovníku. Mojžíš to dokonce do Bible zaznamenal, jak byli na ně hrubí. 5. kapitola, přečtu 21. verš. Vyčítali jim, ať se nad vámi ukáže Hospodin a rozsoudí. Vy jste pokáleli naši pověst u faraona a jeho služebníku. Dali jste jim do ruky meč, aby nás povraždili. A vy víte, že oni říkali, nechte nás být, jo? Vraťte to zpátky, my nikam nechceme. Vy jste nám to teda pěkně. Jenže Pán Bůh tedy vyvede lidi. Takže zase ty negativní emoce vystřídají zase prostě emoce pozitivní, že jsou teď na svobodě, Pán Bůh se k ním přiznal, Pán Bůh je vyvedl. Ale ten příběh známe, že Pán Bůh je zavedl do slepé uličky, že k rudému moři. Z jedné strany hory, z druhé strany pevnost, zezadu faraonovo vojsko. A co zase? Jo, to je 14. kapitola. Takže do té 14. kapitoly se podíváme a 11. 12. verš. 11. kapitola. Promiňte, 14. 11. 12. verš. Osopili se na Mojžíše. Což nebylo v Egyptě dost hrobu, že jsi nás odvedl, abychom zemřeli na poušti. Co z nám to udělal, že jsi nás vyvedl z Egypta? Došlo na to, o čem jsme s tebou mluvili v Egyptě. Nech nás být, ať sloužíme Egyptu. Vždyť pro nás bylo lépe sloužit Egyptu, než zemřít na poušti. Jo? Zase, no, teď došlo na to, co jsme ti říkali už v Egyptě. Nech nás být, nech nás na pokoji. A mě tam zaráží to, že oni vědí, co by bylo lepší. Že? Vlastně takový člověk, který vlastně Pána Boha následuje, hledá ho, jde za Pánem Bohem kvůli toho,
co od toho Pána Boha dostává, tak taky samozřejmě ví, co je pro něho nejlepší, že? Bylo by lepší umřít v Egyptě, než umřít tady. Tak dejme tomu, že jo. No, ale jak vidíte, tak smrt je vždycky katastrofální. Já si myslím, že to vyjde na stejno, jestli zemřete tam nebo onde. Jo, ale oni si to myslí, že by to bylo lepší. No, ale Pán Bůh má s nimi úžasnou trpělivost, že dá jim prožít další zázrak. A vy víte, co se dělo, když přes tu noc přešli přes Rudé moře, že ráno svítá, oni zjistí, že už jsou teda skutečně na svobodě, že Egypt je pohřben, potopen, je za mořem. Tak zase, úžasná bohoslužba. Já jsem si říkal, já bych na takové bohoslužbě chtěl být. Že začaly to ženy. Ženy vlastně začnou zpívat, že pozvali k tomu muže, kteří odpovídali, že vždycky ženy předspívávali, muži odpovídali. Představte si, milion lidí a prostě dostane se takhle do varu. To museli být chvály. A ženy dokonce začnou tančit plno radostí. Je to úžasné. Máme úžasného Pána Boha. Pán Bůh nám dal svobodu. Pán Bůh prostě udělal to, co slíbil. Konečně udělal to, čemu jsme uvěřili. A jdou tedy dál do té země, kterou jim Pán Bůh slíbil. Ale jdou jeden den, jdou druhý den. No já nevím, jak dlouho vydržíte bez vody. Někteří bez té vody nevydrží, že musí sebou nosit i petky a tak i během přednášek a kázání popíjejí, aby se náhodou nevysušili. Jo, a oni jdou už dva dny a voda nikde. Je, tři dny. Až konečně, po třech dnech. Já si dovedu představit, že kdybych já tam šel, tak bych řekl, Pane Bože, konečně, to teda trvalo. Konečně si naše modlitby vyslyšel. Teď jsi to přece musel vidět, že nemáme vodu. Že a teď prostě všichni k té vodě. No po třech dnech, kdy prostě jdou pouští tak k vodě, že vrhnou se k ní. A vy to znáte, že? Co to? No ta voda není taková, jak bychom si představovali. Co to je za voda? To je hořky, to se nedá pít. Já myslím, že voda jako voda. Jo, ale prostě je to hořky. Takovou vodu jsme nechtěli. A tak zase, jo, zase Pán Bůh jim teda dá sladkou vodu. Mohli bychom pokračovat dál a určitě byste si, nebo už během toho vyprávění jste si možná vybavili jiné příklady lidí, kteří prostě jsou zaměřeni hlavně na to, co ten Pán Bůh dává. Jo, na ty sčítají ty dary, které jim Pán Bůh dal. A když je toho míň, než to dal někomu jinému, tak už to zas není tak, že, tak ideální s tím Pánem Bohem. Ale to, co jsem chtěl zdůraznit, prostě tihleti lidé, kteří jdou za Pánem Bohem hlavně kvůli tomu, co Pán Bůh slíbil, co Pán Bůh pro člověka dělá, tak je to nahoru dolů. Když vlastně je to tak, jak se mně to líbí a jak mě to vyhovuje, tak prostě jsem šťasten, jsem radostný, zpívám, chválím Pána Boha, uctívám ho, no ale horší, když se stane něco, co se mně nelíbí, nebo to jde tak, jak si to nepředstavuju, no tak potom je nešťastný. Že, víte, že oni si taky vždycky začali stěžovat, že? Začali si stěžovat ti lidi a Izraelci potom ještě měli jednu speciální, že začnou reptat, že začnou prostě obviňovat toho Mojžíše, že co z nám to udělal, že my jsme ti už to říkali v Egyptě, že to tak špatně dopadne, že já vždycky vlastně plno viníků, kteří za to můžou, že se to tak vyvíjí. Ale žasnu nad tím, jaký je Pán Bůh, že Pán Bůh to tak s lehkostí celkem unese. Prostě chtěli sladkou vodu, dostali sladkou vodu, když jim prostě ta neslazená a ta bez bublinek nechutnala. Nebo já nevím, já si to nevím představit. A vlastně jo, dovedu si představit, když jsme byli jako mládežníci v Barceloně na prvním kongresu, kdy nás tam pozval
že tehdejší vedoucí mládeže, tak tam se fakt nedala ta voda pít z vodovodního kohoutku. To bylo fakt jako hodně, hodně těžké. Takže omlouvám se teď Izraelcům. Ano, může být voda pěkně hořká, že se to nedá pít. Ale Pán Bůh to vyřeší, dá sladkou vodu. Potom víte, že se jim zastýskalo po mase, že řekli, no takové prostě, co tady na ty poušti. No tak Pán Bůh jim dá, prostě pošle křepelky, že prostě jedí tak, že jim to leze i ušima. Jo, prostě Pán Bůh ty jejich potřeby naplňuje. Ale, abych to už ukončil, prosím vás, to, co vám Pán Bůh dává, a já ho chválím za to, co nám dává. Víte, já když jsem tady přijížděl k vám, tak přijížděl jsem od hnojníku a tak se mě tak, prostě tak to bylo pro mě hodně nostalgické, protože když já jsem byl dítě, tak z Těšína vždycky na konec prázdnin se jelo tady do Ligotky, že a jelo se dál, až tam, jak je takové to obrovské parkoviště, kde už tam ti lyžaři končí, nebo ten autobus, a potom ještě dál. A já když jsem tak přišel, tak se mě to všechno vybavilo a zjistil jsem, že vlastně stejný jsou jenom tak ty stromy a ta úzká cesta, ale když jsem se koukal kolem, jak se ty baráky změnily, je prostě škola v Hnojníku krásně opravená, je prostě teď změněné baráky, teď nové baráky, tak já jsem měl takový pocit, jako když jsme poprvé do Německa, že přijeli za tetou, tak jsem taky tak říkal, my se máme tak úžasně. Všechno je tak krásný, to tak na mě nádherně působilo, že stejně tady přijedu, že k modlitem je krásný parkoviště, jo, nádherně jste tam vybudovali tu vývězku, že i na ty knížky jsem se podíval, jestli tam fakt máte ty knížky, že teď o přestávce vyjdu tady, že dozadu a říkám si, já, to už jsem jak v ráji, prostě nádherně upravený, jo, prostě posezeníčko. No, takže Pán Bůh nám prostě dává tolik věcí. To je něco neskutečného, úžasného. My si to možná ani neuvědomujeme. Jo, možná bychom někdy měli vzpomenout na ty lidi, kteří to nemají. Ale to, co nám Pán Bůh dává, to nás totiž nemůže nikdy plně uspokojit. Plně uspokojit nás může jedině Pán Bůh samotný. A i když Pán Bůh jim, těm Izraelcům, dával manu na každý den, samozřejmě museli si to nazbírat, že to už je druhá věc, to je taky krásná výchova, tak v páté knize Mojžíšově, v 8. kapitole, když Mojžíš tam má řeč k těm Izraelcům a vlastně vzpomíná, jak je Pán Bůh vedl a co všechno jim dával, tak vzpomíná i to, že hladověli a žíznili. Takže 5. kniha Mojžíšova, 8. kapitola, a právě ten 3. verš, myslím, že vystihuje to, že to, co Pán Bůh dává, nemůže uspokojit, ale že může uspokojit ten samotný Pán Bůh. Takže můžete si spolu se mnou přečíst z 5. knihy Mojžíšovy z 8. kapitoly 3. verš. Mojžíš říká, pokořoval tě a nechal tě hladovět. Potom ti dával jíst manu, kterou si neznal a kterou neznali ani tvoji otcové. Tak ti dával poznat, že člověk nežije pouze chlebem, ale že člověk žije vším, co vychází z Hospodinových úst. Ten výrok dobře známe, že? Protože ho použil Pán Ježíš Kristus, když vlastně byl ten největší krizi po 40 dnech půstu vyhladovělý, že? A teď vlastně mu Satan nabídne, aby si pomohl tím, že si sám vyrobil, nepotřeboval, aby mu někdo něco dával, že? On si mohl toho chleba udělat sám. Takže my ta slova známe, ale Ježíš Kristus je vlastně použil ještě právě tehdy, když těm lidem dal toho chleba. On sice jim ho nedal, on jim ho rozmnožil, že jim mohli jíst. A ti lidé ho potom hledali kvůli tomu chlebu, že? To jsme četli na začátek. Takže já bych vás chtěl pozvat zpátky do Janova evangelia, do té 6. kapitoly.
My jsme četli 26. 27. verš, ale Ježíš, to je vlastně jenom začátek rozhovoru, kdy k těm lidem mluví a snaží se jim vysvětlit, že člověk nejenom je živ chlebem, ale že je živ tím, co vychází od Pána Boha. Takže Jan 6. kapitola a budeme číst od 48. verše. Já jsem chléb života. Vaši otcové jedli na poušti manu a zemřeli. Toto je chléb, který sestupuje z nebe. Kdo z něho jí, nezemře. Já jsem ten chléb živý, který sestoupil z nebe. Kdo jí z toho chleba, živ bude na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo, dané za život světa. A tady Ježíš mluví tak nesrozumitelně pro některé, že si řekli, to už nebudeme dál poslouchat, že prostě to ne, to je na nás moc. Ale Ježíš znovu chce vysvětlit, člověk nežije jenom tím, co od Pána Boha dostává. To, co od něho dostaneš, to je úžasný, ale to ti ten samotný život nezaručí. Jo? Ten život ti zaručí, když budeš přijímat mě, když budeš jíst mě, když prostě já se stanu pro tebe tím chlebem. A tak mi dovolte použít kontrastu k těm Izraelcům, že, na kterých jsme si ukázali, jak to chodí s člověkem, když hlavně hledá Pána Boha kvůli tomu, co od něho dostává. Chtěl bych se podívat na Mojžíše, který stojí v takovém krásném protikladu proti těm Izraelcům. Mojžíš, my víme, že on se nenarodil do té bídy a do té otročiny. Sice se tam narodil, ale Pán Bůh to tak vedl, že vlastně se měl dobře. Že byl jaksi vytržen už dřív z toho mizerného života. Protože si žil celkem v pohodě. A právě autor listu Židům, když Mojžíše vzpomíná a vzpomíná jeho víru, to znamená Židům 11. kapitola, tak tam ve 24. 25. verši čteme toto. Mojžíš věřil a proto, když dospěl, odepřel nazývat se synem faraonovy dcery. Raději chtěl snášet příkoří s božím lidem, než na čas žít příjemně v hříchu. Raději chtěl. Kraliští přeložili, vyvolil si. Prostě tam je řečeno o tom, že on si vybral, on preferoval. Ano, takže rozumíme si, on se nenarodil do té bídy, on se narodil do toho královského paláce, ale protože věřil, tak on zcela vědomně se rozhodl raději pro to příkoří. Rozumíte tomu? Chápete? Proč? Rozumíte tomu? Tak má dobrý život a on si vybere příkoří. No, odpověď bychom mohli vidět možná v tom 26. verši, kde je napsáno a Kristovo pohanění pokládal za větší bohatství než všechny poklady Egypta. Neboť upíral svou mysl k čemu? Takže vidíte, on dobře investoval, on myslel na budoucnost. On to Kristovo pohanění, že současné, považoval za víc než všechny poklady Egypta, protože se díval někam do budoucna. Že? Díval se vlastně k té budoucí odplatě. Co bylo tou budoucí odplatou? No co jim Pán Bůh slíbil? Já vás z té otročiny z Egypta vás vyvedu a přivedu vás kam? Do země, jo? A my říkáme země zaslíbená, že tam vlastně, tam bude ten život, tam to bude oplývat vším, že? Země mlékem a medem oplývající.
Takže mohlo by to tak vypadat, že ten Mojžíš pokládal tu zemi, kterou mu slíbil Pán Bůh, za víc než to, co mají všechno v Egyptě. Že tam byli vlastně odkázáni jenom na ten Nil, kdežto ta země bude vypadat mnohem líp. Ale byla to opravdu ta budoucí odplata, ke které vzhlížel? Když se zase zpátky vrátíme do té druhé knihy Mojžíšovi, tak tam je hodně zajímavá situace v 33. kapitole popsána, kdy Pán Bůh poté, kdy Izraelci vlastně tam měli tu modloslužbu toho zlatého telete, tak Pán Bůh Mojžíšovi řekne svůj plán, jaký má. Takže druhá Mojžíšova 33. kapitola, přečtu první dva verše. Hospodin promluvil k Mojžíšovi. Vyjdi odtud, ty i lid, který si vyvedl ze země egyptské, do země, kterou jsem přísežně slíbil Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi. Dám ji tvému potomstvu. Pošlu před tebou svého posla a vypudím všechny ty původní obyvatele. Takže zase jako kdyby tyhle texty potvrzovaly to, že vlastně Pán Bůh řekne, jo, dobře, běžte dál, já dokonce pošlu posla a vlastně vy tam dojdete do té zaslíbené země. Ale nastává zajímavá situace, když budete číst dál ten třetí verš. Pán Bůh mu říká, půjdete do země oplývající mlékem a medem, já však nepůjdu uprostřed vás. To se trošku komplikuje, vidíte? Že a Mojžíš řekne, no, já jsem si to sice představoval, že ty půjdeš s náma pořád, no ale tak jo, když ses tak rozhodl, že s náma nepůjdeš, tak jo, bude to sice komplikovanější, ale vlastně říkal, že pošleš posla a že nás tam... No tak ono v podstatě, jo, dobře, Pane Bože, mě to ani až tak nevadí, no hlavně, že nás dovedeš do té zaslíbené země, kde to tam oplývá mlékem a medem. Že? Že tu Bibli znáte přece jenom. Ne, to jsem si vymýšlel. A záměrně jsem si vymýšlel, protože vy víte, co udělá Mojžíš, když Pán Bůh mu řekne, odejdi odsud, jo, doveď ten lid do té země, já sice pošlu posla, který vás tam dovede, který vlastně i vypudí tam ty obyvatele, ale já už s váma nepůjdu, protože já jsem to radši dál nečetl, já bych vás musel, já bych s váma musel skončit. A jak reaguje Mojžíš? No Mojžíš si to nedovede představit, že by Pán Bůh s nimi nebyl. Jenom nějakého posla bez tebe, Pane Bože? To ne. Takže on se s tím nemůže smířit a vy víte, co dělá. On si postaví stan za tábor a tam vlastně chodí před zraky všech Izraelců, kteří to vidí, že pořád tam Mojžíš dochází do toho stanu a když do toho stanu vejde, sestupuje Boží sláva. Lidé vědí, ale teď tam Mojžíš je s Pánem Bohem. A Mojžíš tak dlouho s Pánem Bohem promlouvá. Tam dokonce je napsáno, že s ním mluví jako s přítelem, že s ním mluví tváří v tvář. A to jeho setkávání s Bohem, to jeho hledání Boha bylo úspěšné. Vy to znáte dobře, že nakonec Pán Bůh mu řekne, ostatně můžeme si to přečíst, to je ten verš. No, myslím, že to je verš, ano, 14, 15. Takže druhá Mojžíšova 33, 14. Odvětil, já sám půjdu s vámi a dám vám odpočinutí. Jo, Pán Bůh říká, dobře Mojžíši, tak já to teda měním, protože tobě tak strašně moc jde o to, abych šel s váma, tak dobře, tak já s váma půjdu. A co mu na to řekne Mojžíš, 15. verš? Mojžíš mu řekl, kdyby s námi neměla být tvá přítomnost, pak nás odtud nevyváděj. Jsem si to dlouho neuvědomoval, co vlastně Mojžíš řekl.
Jestli, Pane Bože, tvá přítomnost s náma nebude, tak nás odtud, odkud? No z té pouště, to jsou pod Sinajem. Že Mojžíš vlastně Pánu Bohu řekne, Pane Bože, já vím, že ty jsi toho slíbil hodně, ale pro mě je mnohem důležitější to, že budeš se mnou, že tvá přítomnost bude se mnou, než nějaké ty tvoje sliby, které jsi... Pane Bože, klidně můžeš zapomenout na tu zem. Já tam nepotřebuju dojít. Já nepotřebuju tu zem oplývající mlékem a medem. Já chci tebe. Já chci přítomnost. A já tady raději zůstanu do konce života na poušti. Úplně mi je jedno, jestli budu mít hojnost nebo nebudu. Já chci tebe. To je něco... To je něco silného. Vlastně Mojžíš říká, Pane Bože, to je přítomnost. To je to, oč mi jde. Vždyť to je ten cíl, ke kterému vzhlížím. To je moje víra. Já třeba klidně po zbytek svého života tady budu hladovět, budu tady prostě žíznit na poušti, budu tady prostě spálený tím sluncem, ale hlavně, když budu mít to mé. Pane Bože, raději tvoji přítomnost bez toho, co jsi mi slíbil, než to, co jsi mi slíbil bez tvé přítomnosti. To já nemůžu připustit. A když jsem si pochopil tu hloubku toho, co řekl Mojžíš, tak jsem si sám sobě říkal, tak a jak je to s tebou? Já teď už tady kážu, ale jak je to s tebou? Jak to máš ty? Je pro tebe Pán Bůh víc než cokoliv jiného? Jde ti taky tak o tu boží přítomnost? Klidně, bez hojnosti, bez života oplývajícího vším dobrým. Klidně třeba i s tím utrpením a s tím pohaněním. Ale hlavní je ta boží přítomnost. A tu jsem si vzpomněl, kolikrát v životě jsem se s Pánem Bohem hádal. Jo, a říkal jsem si, Pane Bože, co mi to děláš? Že co jsem ti já udělal? Jo, že prostě takhle. A dobře, tak když ještě na mě ses teda potřeboval vyřádit, tak ale prosím tě, nech už moje děti na pořádku. Proč ještě ty moje děti musí mít takové komplikace? No, hlavně, že máme to požehnání, máme to, co nám Pán Bůh slíbil, že... No a když ta boží přítomnost jaksi není vidět, no tak to už tak, no tak hold, no. Chtěl bych ještě na závěr zmínit se trochu o té boží přítomnosti. Protože já si taky poslední dobou uvědomuji, že my se pohybujeme častokrát na poli frází. Jo, i to hledat Pána Boha. Jo, to taky vzniklo, to moje kázání z toho, že jsem si říkal, budu hledat Pána Boha. Celou dovolenou jsem si na to vymezil. Celou dovolenou jsem nevzal do úst prostě jídlo. Jo? Postil jsem se. Hledal jsem Pána Boha, ale hned první den jsem zjistil, že vlastně ani nevím, co to je hledat Pána Boha. Jako Pán Bůh, jako furt, já nevím, mě připadal, že kde je, že není, že je vzdálený. Co je boží přítomnost? No my víme, že Pán Bůh je přítomen všude, že? Tak jako tady, tak klidně je tam na té druhé straně polokoule. Jo, Pán Bůh je všude. A co mě úplně nejvíc z Božího slova oslovilo, tak Pán Bůh nejenom, že je všude přítomný, ale Pán Bůh je přítomen i v lidech. A nejenom v nás, křesťanech, jak se Ježíš za to modlil, prosím tě, abych já byl v nich, tak jako ty jsi ve mně, ale... Prostě Pán Bůh je přítomen v životě ateistů, že muslimů, židů, buddhistů, že těch, i těch politiků, kteří se nám teď tak ty poslední týdny předvádějí. Že. Protože Pavel píše, že Bůh je nade všemi, skrze všechny působí a Bůh je taky ve všech. Mě to hlava nebere, ale je to tak, ale o tom nechci mluvit. Já chci, pokud jsme mluvili o boží přítomnosti, tak se je míněna ta přítomnost zjevená, ne jaksi všudy přítomnost.
Jo, to vypusťme. Pán Bůh je přítomný všude a je ve všech a prostě je ve všem, všechno obsahuje. Ale je rozdíl, když já prožiju to, co prožil ten Mojžíš. Jo? Pane Bože, jestli tvá přítomnost prostě s náma nebude, tak to prostě nebudeme ničím odlišení od těch ostatních lidí. Budeme jako všichni ti ostatní. Ale já chci tvoji přítomnost. Tak jak to teda je míněno? Myslím si, že nejkrásněji to vyjádřil Ježíš a je to zase zapsáno Janem. Ostatně mám za to, že Jan tomu velice dobře rozuměl, co je být v Boží přítomnosti. Jan 14. kapitola 21. verš. Tam Pán Ježíš svým učedníkům říká, kdo přijal má přikázání a zachovává je, ten mě miluje. A toho, kdo mě miluje, bude milovat můj otec, i já ho budu milovat a dám mu to poznat. Tady mám ten překlad, který je nešťastně přeložený. Pokud máte B21, tak tam je přeloženo ne, že dám mu to poznat, to totiž ani tak v té řečtině není, jak to tady přeložili, ale tam je řečeno dám se mu poznat. Já se dám tomu člověku poznat. Vůbec přesně to přeložili kraličtí úplně doslovně a oni to napsali zjevím mu samého sebe. A to je vlastně to, co je ta Boží přítomnost. To slovo, které tam je použito, to zjevení, je vlastně slovo, které popisuje, že něco jsem neviděl, ale teď jsem to začal vidět. Jo? Něco jsem neslyšel, ale teď jsem došel. Že my bychom řekli, já jsem prostě o tom neviděl, ale teď mi to došlo, teď se mi rozsvítilo. Jo? Nebo vlastně teď vlastně jsem to vůbec neznal, že? A teď jsem to poznal. To je míněno to, co Kristus tady chtěl říct. Vy to, co jste doposud nepoznali, tak vlastně teď poznáte. A to je Boží přítomnost. A tak zase, jak jsem vás vybízal, abyste si vzpomněli na nějakou pohádku, příběh, tak zkuste si teď vzpomnět na tu chvíli, kdy jste toto prožili, kdy jste prožili Boží přítomnost. Kdy najednou jste věděli, že tam Pán Bůh je s váma. To, co jste necítili, tak najednou prostě ten Pán Bůh byl úplně až hmatatelný. Jo, třeba Finny, když popisuje svoje obrácení, tak říká, prostě ten Kristus tam nebyl, jo, když já jsem tam v té místnosti byl, ale to bylo úplně jako kdyby tam byl. On říká, on tam nebyl, ale já jsem ho úplně viděl. A já jsem mu prostě padl k těm nohám. A já jsem... Jo, takže to je asi to, že najednou se stane to, že ten Bůh, který je sice všudy přítomný, my ho nevidíme, my ho neslyšíme, jo, on je sice v nás, on je prostě všude kolem nás, je tady s námi, ale najednou ten Bůh se mi stane přítomný. Já ho začnu vidět, já ho začnu slyšet. A to je něco, co bychom i my jako křesťané měli mít jako ten cíl, jo, tak jak ten Mojžíš hleděl k tomu budoucímu cíli, tak to bychom pořád měli před sebou. Víte proč? Protože totiž pouhé čtení Bible vás nijak nezmění. Ale když u toho čtení Bible zažijete Boží přítomnost, když u toho čtení Bible najednou uslyšíte, co vám Pán Bůh říká, nebo najednou uvidíte, co Pán Bůh pro vás udělal, nebo najednou ten Pán Bůh se stane tak přítom, že ho úplně cítíte, jako kdyby se vás dotýkal, nebo někteří dokonce říkali, že to úplně cítili, jak kdyby jimi procházel, jo? Jak prostě jak nějaký elektrický proud, nebo nějaká vlna prostě lásky. Každý to prožívá různě, ale to je to, jo, to je to, co říká Pavel. Litera, no, ta jenom umí zabíjet, ale duch, jo, duch oživuje. Když vlastně najednou z toho Božího, nebo při čtení toho Božího slova, když se setkáte s Boží přítomností, s tím samotným, s tím obrovským stvořitelem naším a spasitelem, vykupitelem, tak to vás změní.
A teď bych to mohl rozšířit, já jsem mluvil o čtení, ale můžeme to rozšířit na sobotní školu. Taky naprosto vás to nijak nezmění. Pokud ta Boží přítomnost není. Stejně tak i modlení. Jo? Vy se můžete modlit celý život a já jsem taky jako byl z toho zklamaný, že se tolikrát a furt modlím a říkal jsem si, musíš se víc modlit a musíš se ještě postit a musíš se i celou noc modlit. Jo? Tak jak Ježíš to dělal, aby tě Pán Bůh změnil. Jo, no a tak jsem usnul, že po 2 hodinách modlení. A stejně se furt nic nezměnilo. Ale zázraky se dějí, když Pán Bůh se vám zjeví. Kdy vy vlastně ho poznáte, kdy vy tu jeho přítomnost vidíte. Ve starém zákoně to bylo popsáno jako chození s Bohem. Takže já bych si to dovolil ještě doplnit. Chození do sboru tě nijak nezmění. Tak možná trošku, že pro ten život. Pokud jsi kontrolován, že ty se kontroluješ sám. Ale chození s Bohem, to tě radikálně změní. A možná bych se ještě k té modlitbě vrátil. Já bych vám chtěl dát biblický důkaz, že ani to modlení vás nezmění. Pro mě byl velký objev, když jsem zjistil, že vlastně Satan se modlí. A Satan se modlí furt. No vzpomeňte, Job, kniha Job, jak začíná. A dokonce Satan tehdy ještě mohl chodit až do nebe, že? Tak přijde i tam, přijde k samotnému Pánu Bohu, přijde do jeho přítomnosti. Prostě vyžádá si, aby mu Pán Bůh dal to, co potřebuje. No a Pán Bůh mu to dal. Dostal to, co chtěl, vymodlil si to. Pán Ježíš taky říká, no Satan si vás vyžádal. No, Satan se modlí, Satan to musí mít povoleno od Pána Boha. Satan si to musí vyprosit, aby mohl ty učedníky tříbit jako pšenici. Ale Satana ty modlitby nezmění. To, co člověka změní, tak to je opravdu to, k čemu dospěl ten Mojžíš. Pane Bože, já jsem schopen se vzdát čehokoliv, i toho všeho, co jsi mi nasliboval, a to, co mi chceš dát. Já klidně do té zaslíbené země nemusím jít, ale já chci tebe. Já chci tvoji přítomnost. Raději zde přítomnost na poušti, než zemi oplývající bez tvé přítomnosti. A tak vím, že to kázání je takové otevřené a to protože vám chci přát, aby vám Pán Bůh dal nové zkušenosti ve vašem životě. Aby to nebylo pořád jenom, že od sobotní školy k sobotní škole a furt to stejný vomíláme a vymýšlíme, jaké nápady ještě dostaneme, jo, jak to nějak prostě jinak říct, aby to bylo zajímavější. Ale pořád se nic neděje. Že Bibli čtete, že, a řeknete si, jo, to jsem už, to znám, všecko to znám. Jo, to už ani nemusím v té Bibli číst, že je to, že ostatně i ty úkoly jsou tak stavěny, že už ne všechno je, že jenom tam nahoře, až ti nám to tam vypíšou, tu Bibli, no tak jo, tak se tam přečteme. Ne, to s náma nic neudělá. Tak postavte si ten stan setkávání někde si ho najděte a tam hledejte Pána Boha. Ne kvůli tomu, co nám Pán Bůh slíbí, ale kvůli němu samotnému, protože jedině Pán Bůh nás může plně uspokojit. Chvála mu za to, co nám dává, jak nám žehná, jak prostě se máme už skoro jako v ráji, pokud nás nepotkají nemoci a bolesti a takové tragédie. Ale hledejme ho kvůli Pánu Bohu samotnému. Já vám přeji hodně nových zkušeností a ať ten Boží duch z toho Božího slova na vás vždycky dýchne, ať vlastně ten váš život se obohatí, protože Pán Bůh se vám dá zjevit, prostě přijde s tou svojí přítomností. Pán Bůh vám v tom žehnej. Amen.